A tak Lubyho táta mě už viděl, chápeš? Lubyho táta už jako o mě ví, ne? To bylo roztomilý, Luby, já to zopakuju, jo? Čum, prostě. Jsem říkal, ty vole, budu v Praze, jedu na ten OKTAGON a Luby, ty vole, tak já jedu taky. A tak Luby jel, viď, jel s tátou a teď jsme se, jakoby, teď jsme se už tak nějak jako psali po cestě tam nebo něco, nebo ještě předtím. A říkám, a teď vidím, koukám na Instagram a šel jsem do toho O2 Univerzum. Jmenuje se, ne. Jak se to jmenuje ten nákupák tam? Harfa, jo. A vidím Lubyho story, že fotí tu O2 arénu, říkám, teď jdeme do Harfy. A on, OK, říkám, hele, jsme v Harfě. A on, já vím, já už jsem tě viděl. A já, tak proč jsi za mnou nezašel? A on, já nevím. Já říkám, hele, tak jsme nahoře v Mekáči, tak přijď. A on, já vím. Já říkám, ty nás vidíš? A on, jo. A já, ty seš blázen, kde seš, vole? A koukám tam všude, vole, Luby nikde, ne. Já říkám, no tak přijď, vole. A on úplně, že se na to hrozně těšil, Luby, ne. Luby se hrozně těšil na to, až prostě za mnou přijde a že pokecáme a tohle. A teď Luby najednou nikde, ne. A já mu píšu, no tak přijď. A on, kámo, já nevím. A já úplně, ty vole, táta ho nepustí nebo něco. Říkám, proč, kámo, ty vole, přijď, ne. A Luby, když to je blbý. Já říkám, co je blbý, nic není blbý, přijď. A on, já se stydím. A já, ty vole, dělej, kámo. A asi po 20 nebo čtvrthodinovém přemlouvání najednou Luby se přiřítil, ty vole, úplně rudej, kámo. Chudák, vole, byl nervózní, úplně málem ho mrdlo. Říkám, čau, Luby. A jo, tak nakonec to s náma pofelil a vždycky, když byla nějaká jako přestávka nebo to, my jsme šli jako na pivko, na cíčko a vždycky jsme psali Luby mu, jdem kouřit a sešli jsme se na té kuřárně a najednou mi píše, jo a počkej, a pak už se blížil jako závěr večera a píše mi Joska, hele, vyfoď se s Lubym. A já říkám, kámo, já jsem nad tím jako přemýšlel, ale Luby asi jako nechce to, on se jako moc jako nefotí nebo to. A Joska, no on mi psal, že by se s tebou chtěl vyfotit. A já říkám, ty vole, tak píšu Lubymu, chceš se vyfotit? A on, jo, prosím, říkám, tak pojď. To bylo top, ty vole, to bylo top. Reálně, teď v té Ostravě, jak jsem byl, to jsem vám neřekl vlastně, já jsem ani neměl kdy vám to říct. V té Ostravě, jak jsme byli, kámo, kamarád můj nejlepší je prostě čtyřnásobný mistr České republiky v boxu a bude mít za 2 týdny zápas, jo? Za 2 týdny přesně, v sobotu za 2 týdny bude mít zápas. A ve čtvrtek měl tiskovou konferenci v Ostravě a požádal mě, jestli bych s ním nejel. Tak říkám, ty vole, že bych jel, udělal bych mu ostudu. Tak říkám, ty vole, tak jo. A hned se říkal, ty vole, musím vzít ale nějaký největší magory prostě, nějaký největší pitomce prostě sebou, vole, uděláme mu ostudu. Tak jsem hned psal Joskovi, viď, a píšu Joskovi. Ne, já jsem s ním volal na Discordu a říkám, Josko, nechceš to, nechceš zítra s náma jet do Ostravy? A on, ty vole, jel bych, ale jdu do práce, víš jak, a já, no, to je škoda, protože jsem domluvil ještě kámošku, ne, blondýnku hezkou, a říkám, no, to je škoda, ty vole, že jdeš do té práce, že s náma nemůžeš jet, no, celou cestu bys seděl jako vedle té nejluxusnější blondýnky, co jsi kdy viděl. Joska, další zpráva, nebo probudím se druhý den ráno, Joska, tak jedu, bro, a já, tak jsem vyzvedl Josku a Joska, čau. Říkám, čís, a on, no, ty vole, říkám, tak jak jsi to vyřešil v práci? A Joska, no, našel jsem si inzerát v Ostravě na ledničku a šéfovi jsem řekl, že si jedu pro ledničku. Tak jsme jeli do té Ostravy, kámo, viď? A teď jsme se vožrali jak svině. Už po cestě, kámo. Tak jsme se vožrali, ty vole, streamovali jsme, někdo jste byl na streamu, a Joska, vole, čet anglicky, vole, když vůbec to neumí. No, kámo, jak svině. A že uděláme největší brajgl, největší ostudu prostě v té Ostravě. Říkám, viď, město, kámo, úplně nejdál ode mě, nikdo mě nezná, kámo, kdybych šel dělat ostudu, ty vole, tady v Budějovicích, tak jsem pí. Prostě provařený, chápeš? No a v Ostravě, kámo, nikdo, prostě nový město, nový lidi, nikdo mě nezná tohleto. A jdu, a jenom sotva jsme tam přišli, šli jsme na jídlo hned a najednou holka. Holčina, čau, ty seš Modesto, viď? Já, čau, no. A já pak, kámo, já, ty vole, přijedu do Ostravy, prostě to, jako překvapilo mě to, že jo, že jako v Ostravě, že mě někdo jako poznala to.
Takže tak. No, ty vole, pak měl nějaký ty mediální povinnosti ten kámoš a my jsme šli s Jeskou, ty vole, na pizzu. Šli jsme na pizzu, dali jsme si Pizza Hut, se to jmenuje, dali jsme si nějakou, já jsem si dal feferony, on si dal nějakou, ty vole, margaritu nebo něco takového. A sedíme naproti sobě a teď prostě nějaký tři holky šlo. A ta jedna, tak prostě bez podprsenky, tady máš bradavky, a jenže ona měla na každý straně tři, měla piercingy, víš, takže to prostě piercingy, no to, a tak koukáme, veď, na ty piercingy, že jo, jak to tam má jako provedený a to, teď jenom ona prošla, tak se koukáme ještě jako zezadu, že jo, jsme kluci, že jo, tak jako, chápeš, tak se koukáme i zezadu, a teď ona měla nějaký sukni, ale průhlednou, jakoby. No ne, že průhlednou, ale spíš takovou jako, no byly prostě vidět kalhotky, byla vidět p***a. Tak na to koukáme a teď zašla za roh a my se takhle na sebe s Jeskou koukneme. A já vidím Joskovo, to neštěstí v očích úplně, takhle na mě koukal. A zahlásil úplně. To je hrozný peklo tady. Já jsem z něj umřel na místě, ty vole, z Josky, kámo. No, pak jsme ho vzali, ty vole, do 5D kina na nějaký horor. Protože Jeska šel nakupovat, kámo, koupil si brejle prostě, vole, takový plameny červený, úplně jak magor. A šel nakupovat. A hned vedle toho, on šel asi do HMka nebo něco takového. Jo, tak tohle tričko, to já mám právě z Ostravy, ty vole. No, a vedle toho bylo 5D kino. A já říkám, tam mají horory, tam beru Josku. Tak jsem šel, viď, a říkám, dobrý den, potřebuji nějaký největší horor. Kamarád tady, co přijde za chvilku, tak je hrozný takový jako strašpitel a potřebujeme nějakou největší drsnotu. A ona, no, tak vám můžu doporučit tohle. Říkám, ať to je co nejdelší. Ona, no, tak tu máme tohle. A ona, jo, tak říkám, jo, tak tohleto, no. A ona, jo. A já říkám, tak zaplatím kartou. A ona, karty bohužel dneska vám jsou nějaký výpadek. Říkám, běžím si vybrat. Chápeš, doběh jsem zpátky, říkám, dal jsem jí tu hotovost a tohle, a teď přichází, a teď my jdeme za tím Josku ještě do toho obchodu, on to tam platil, a my, dělej Josko, pojď, a počkej, já to musím zaplatit a tohleto, tak to platil a tohleto, a my jsme ho hned otáhli, říkám, jdeme, kámo, a on, kam jdem, já říkám, uvidíš, bude se ti to líbit, kámo, top, a opět jde kina, a Joska na to jenom kouká. Nejdeme na žádný horor, ne? Říkám, ne, kámo, tady ty zvířátka, bublinky, jo, zoologická, to bude fajn. A on, my jdeme na horor. Říkám, ne, kámo, proč bychom brali, když já taky se bojím, já bych na horor nešel. Tak říká, a on, já vám nevěřím, my jdeme na horor. Říkám, no, dobře, jdeme, ale je to v pohodě, jo. Čum, tak si tam sednem. A teď vždycky, ty vole, nějaké, jo, teď ono tě to, kámo, kdo jste nebyl v 5D kině, kámo? Kdo jste nebyl v 5D kině? Tak to je takový křeslo, jakoby, jsou tam čtyři vedle sebe a daj si 3D brejle, koukáš na obraz a tam podle toho, jak jdeš, tak se to i hejbe, víš co, když třeba nahoru, tak se pohneš, když dolů, tak dopředu. Teď to tady má takový vole, že to na tebe stříká vodu, když třeba, jakoby, nevím, tam spadneš, vole, do vody, nebo něco tam na tebe stříkne, tak to prostě reálně na tebe vystříkne jako vodu, fouká tam na tebe vítr a když tam třeba běhají krysy po zemi, tak tě to začne na nohách takhle jako ti to dělat, jo? No, a teď vždycky, vole, třeba proběhly ty krysy, Josku to začalo, kámo, lochtat na nohou a Joska najednou jenom vidím periferně ty jeho nohy ve vzduchu, jak má, vole. A vždycky, jaký jumpscare, čum, čet. Prostě ticho, teď byl jumpscare, teď se vždycky ozval se jumpscare, nějaký křik nebo něco, ozval se Joska, a ozvali jsme se my s Popem, vždycky, chápeš, Vítlem, vždycky, Joska, a my, Vítlem, prostě kámo, ty vole, to bylo top, opět, říkám úplně, ty vole, jsme měli ještě asi půl hodinku času, úplně jsem říkal, ty vole, vezmu ho do 5D kina znovu na nějaký horor, prostě, to byl fakt zážitek, jako s Joskou, ty vole, do toho. Já bych vám pustil po nějaký klipy, ty vole, on chat úplně, kámo, chat mu psal, vole, anglický slova, on je chat jako v angličtině, jenže on neumí anglicky, ne, tak to byla prdel. Ach jo, no, takže tak, ty vole, jak chudák Jeska, ty jo, to byla jako Jeska je super, no já jsem ho vožeral, ne,
No a najednou on chytil slinu a furt chtěl chlastat. A já říkám, a přijeli jsme, ne, teď jsme se najedli a trošku jsme jako už začínali střízlivět. A Joska, ty vole, se těším na cestu zpátky, až vole, se zase ožerem. Říkám, ne kámo, ty vole, jdem do práce, zítra večer už pít nebudem, jo, tohleto, já možná budu spát. A Joska, ty vole, tak vole, to já jdu taky o práce, se ožerem, ne. A najednou úplně bez jedne, Joska. Já říkám, kámo, vole, brzdi, ty vole, brzdi, vole. A on, ty vole, tam máme ještě, vole, čtvrtku flašky. A já říkám, ne, kam fakt na to, ty vole, napijem se jindy, jo. Dneska už jsme se ožrali, vole, dost, vystřízlivěli jsme tohleto. A no a tak, vole, a on, tak aspoň, vole, pár panáků jenom. Já říkám, ne, hele, fakt, kámo, nemám, já asi budu spát, jo. No a tak, vole, byla ta tisková konference, tohle, Joska, že se jde vyčůrat hodinu, vole, nikde nebyl, prostě, podle mě se ztratil, hledal tam sám sebe, v tom obchodňáku. No, a najednou Joska se ztratila, tohle, no a pak, jako byla ta konference, byly staredowny a tohleto, no a pak, že jedem a zašli jsme do Alberta, já jsem si koupil nějaký pití, protože už mi došlo, to jsem si koupil pití a nějaký jídlo a, ne, pití a chipsy na cestu, pití a chipsy na cestu. No tak jsem šel, víš, říkám, tady jsem si koupil, vole, Sprite, vole, brambůrky jsem nám vzal a Joska jenom vytáhl toho ruma. Já vzal taky něco na cestu, chápeš? A vytáhl republiku a já jenom. Josko, já pít nebudu, fakt ne. On doufal, kámo, on už nevěděl jak na mě, tak normálně přišel s tím, že pozve on mě, chápeš? Že třeba na to bych mohl přistoupit, jako, a já, Josko, ne, ty vole, no a ty vole, půlku cesty, ty vole, vždycky jenom, slyším ho, jak to, vole, do sebe klopí, vole, a teď jenom, vole, já třeba to, a teď jenom vidím periferně jenom tu flašku, jak mi podává, já říkám, Josko, a on, jo, dobře, jo, takže jo, jako Ostrava byla super, ty vole, Ostrava byla s Joskou, ty vole, bomba, no, a to, ještě něco jsem chtěl říct, jo. Jo, a byli tam, přijde mi, že ty lidi, tak jsou hrozně napřed v té Ostravě. Že jsou takový hodně, jakoby, jak je, já tomu říkám trend, jo, ono, někdo to tak nevnímá, já to vnímám spíš jako trend, protože možná v tomhle tom jsem trošku boomer, ale za mě tohle to nebylo normální, jo. Za mě, když byl nějaký gay nebo lesba, tak to bylo takový jako ojedinělý a dneska mi přijde, že je to hrozně častý, že je strašně moc gayů, strašně moc lesbiček, strašně moc transexuálů, transvestity, piči, bisexuál, že hrozně lidí, jako. A přijel jsem do Ostravy a tam prostě kluci takhle spolu jdou chycený kolem pasu, prostě říkám pičo. Pak dva borci úplně stejně oblečený, pak holky vyholený hlavy, srdíčka, vole, obarvený prostě na hlavě, říkám tam byly samý ty, vole, duhový, vole, ponožky, samá duha to tam byla, mě z toho nevěděl jsem, jestli je to týpka, jestli to má tři kozy, nebo jestli to má jenom jeden žaludek. Nevím, nevěděl jsem vůbec, absolutně jsem nevěděl. Tam jsem se toho bál, všeho, tam to na mě vůbec jako neto. No, takže tak. Takže Ostrava, no. Ale jo, jinak jako holky pěkný, ale nejsem si jistý, jestli to byly holky, to je taky otázka, ty vole. Jo, pak jsme odjížděli, ty vole, popisy dal, vole, do navigace jako České Budějovice, že jo, místo, kam jsme chtěli jet. Jenže jsem mu to ta navigace mu nějak jsem ho nenačítala, tak jsme jezdili takhle furt dokola, pak mě to přestalo bavit, tak jsem to tam našel já, už to začalo fungovat, ty vole, tak jsme jeli, ale točili jsme se tam dokola, než jsme vůbec někam vyjeli, vole.